Jejím sebe Antonia Sabatilová. Patří jim startovní pořadí 12. Ve včerejším prvním kole jednou chybovali, takže si nesou 4 trestné body. Tam dost. Jo, ano, někdy. Ne, s tím co byla, tak byla čistá. Jo. Adela taky čistě. Nepotřebuje. Ne? Tam měla z prvního kola. Jo, tam měla včera. Tak s tím druhým kolem úplně byla čistá. A bude. Se tam pak dáme s tím na lodi.